Ahoj, tady je Markéta Bumby a Látkovky.cz. Chci vám ukázat novinku, která dorazila právě do skladu. A jsou to svrchní kalhotky od Petit Lulu s kapsou. Kapsa je na přední části i na zadní části. Ta kapsa, tady ty překryvky jsou spolu, takže je perfektní na to, aby se právě do ní dali dát klasické čtvercovky nebo jakýkoliv vkládačky. Tahle ta plenka je složená na nudly. Takže jí tam můžeme v pohodě dát. Kalhotky mám zmenšený na novorozeneckou velikost, takže si zmenším i tu plínku, tak aby se mě pohodlně vlezla. Zandám dopředu na kapsu a zandám dozadu a mám krásně, můžu sem dát ještě separačku a mám krásně upravenou plínu, takže vlastně co já úplně miluju, že tady to nemůže pak protýkat na bříšku a zároveň tady to bříško je v suchu. A vzadu to taky krásně drží. Takže tadyhle na tu novinku určitě vám ji doporučuji, ať se na to podíváte. Pokud jste čtvercovkový nebo máte rádi více vrstevní pleny, tak tohle bude ono. Pa, mějte se, Markéta a Látkovky.cz.